Dobrý den, zdravím vás, je tady další díl našich legend a hostem je dnes Miloš Pokorný, moderátor, DJ, zpěvák a oh, samozřejmě legenda. Oh, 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 zpěvák, já, tě, oh. já tě zdravím, Miloši, <laughs> Já tě taky zdravím. Prosím tě, jenom musím na začátku říct, proč mám brýle. Není Protože to teda... jsi stylish a to jsi vždycky byl. <laughs> ano a není to úplně boha pustá frajeřina, ale nechal jsem si takový drobný zákrok na oku. A um, teď ještě musí mít brýle, takže. Ale takhle hvězdy to nosí. Hvězdy to nosí. Takže jako. <laughs> proč se vlastně omlouvám? Ne, to si nás klamal protože já si myslím, že jako držíš ten styl. Jo, a... jo, ne, já jsem brýlový typ, ale normálně bych si je nevzal, ale teď se ne, nedá nic dělat. Ale jak si správně řekl, hvězdy to má. berme to jako normálně. Miloši, čím to je, že spousta DJů a vlastně kumštířů jsou vyučení prodavači, protože já vím, že ty jsi prodavač. Já jsem taky vyučený prodavač. No, to je hrozně jednoduchý. Moje maminka tenkrát za minulého režimu pracovala vlastně v obchodu. A takže my jsme to měli tak jako doma, teď jako nemyslím, že by prodávala, ale, ale. pracovala ve firmě, která se zabývala prodejem uh, textilního zboží, tenkrát pracovala jako ve, takzvaně ve funkci a uh, oni tenkrát tam měli nějaký uh, učební obor uh, zakončený maturitou a já jsem tenkrát fakt jako kromě toho, že jsem měl rád muziku a, a písničky a bavilo mě vlastně nějakým způsobem, když to řeknu exibovat, ale myslím, že v přiměřený míře, tak jsem vlastně úplně přesně nevěděl, co si vybrat. Mm -hmm. jo. A tak jsem říkal, hele, tohle je dobrý, to je vlastně na pět let, že to bylo 3 plus 2, tak během té doby snad jako se mi rozsvítí a budu vědět jako víc. Prosvítilo? Takže, takže <laughs> jo, jako pak už to směřovalo, jak jsem vlastně věděl, co chci dělat. A bylo to skvělé, že my jsme, nás bylo v třídě, 40 a z toho jsme byli tři kluci. Takže já byl úplně spokojený. Já to měl úplně stejně. Já byl spokojený, pak byla maturita, večírky, dobrý, takže takže vlastně dobrá volba pro mě, protože to byla škola, kde jsme si užili velmi hezký léta a říkám, ten počet děvčat byl jako ve, ve finále velmi příjemný. Miloši, <laughs> ty jsi klasický kluk 80. Martin Hrdinka tady nedávno vzpomínal na to, že vy jste spolu vlastně začínali Diginu, tam to bylo? My jsme spolu začínali vlastně dělat diskotéky a vlastně. Spolu jsme začali dělat úplně takové ty první moderace a to tenkrát vlastně se tomu ještě tak ani neříkalo, ale tu a tam jsme uváděli nějaký festiválky, které byly rokových kapel a tak dále to, čemu se dneska říká jako moderace, jsme vlastně tenkrát s tím Martinem dělali. Eh, Martin byl vlastně první moderátor českých andělů, tenkrát ano. ještě Grammy. A my, jsme, tak, a my jsme tak a my spolu vlastně ten následující ročník, který poprvé přenášela česká televize z divadla ABC, tak jsme ho spolu vlastně taky moderovali. Takže i ty moderátorské začátky jsme absolvovali buď jako paralelně spolu, anebo přímo, přímo spolu. No. Miloši, my jsme se potkali prvně v roce 91 v začínajícím rádiu Bonton, Přes kam ty jsi nastoupil. Kdo tě prosím tě učil moderovat? My jsme tady vzpomínali i na tu pankovou dobu, že vlastně nás nikdo neučil, tam nás posadili a řekli, něco povídejte. Měl jsi nějakého učitele mentora? Ne vůbec. Ne. Bylo to tak, že, že my jsme ještě teda ze Zmiňovaným Martinem, ještě před revolucí jsme byli na nějakým pohovoru na státním rádiu, tenkrát, že jiný rádio nebylo, na nějaký hudební pořád a e, přišli jsme tam, něco jsme tam, byla nějaká schůzka, ale pak už byla jako revoluce. E, nastoupili první rádia, včetně Bontonu a já jsem šel na konkurs na Evropu 2 a skončil jsem tenkrát opravdu před branama a dokonce, s, když jsem volal, když jsem volal, jestli mě vzali, tak mi říkali, jo, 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 pokorný, pokorný a já, no tak skvělý a, a křesný, a říká Miloš a on, tak to ne, my jsme vzali Vítka Pokorný. Byl to vlastně první moderátor rána na Evropě 2. Ano. Já byl z toho úplně hotový, že mě nevzali. A pak, jsem se, pak když jsem vlastně tady řediteloval na Evropě, tak jsem to Mišelovi Flešmanovi ukázal, že mi tenkrát potom přišel nějaký děkujeme za účast, a, ale ne, takže pak jsem říkal, hele, vidíš, koho se vyhodilo? Vidíš to? No takže pak vlastně začaly vznikat další rádia a pak už jsem se napřímo dostal na konkurs jako na Bonton, kde jsme se viděli, kde jsem byl dopoledne a prošel jsem vodhyt parád, po večerní vysílání, tak, jak to má být. Myslím, že takhle to má být. Vlastně úplně všechno a byla to skvělá škola, protože tím, že si vyzkoušíš všechny ty bloky, tak jednak víš, co dělat chceš a co dělat nechceš. Dělal jsem i nějaký bazar. Jo, tam tenkrát se no. zkoušeli formáty, že jo, prodávalo se tam, se prodávali, já nevím, prostě starý kolo, ho, hodina snad. Bylo to populární. Pak jsem s Radimem Uzlem, to byl asi úplně první pořad o sexu v rádiu, tak jsme dělali, tak jsme dělali sexíček. A, a ono se teda jmenovalo Červený uši tenkrát, ale pak to byl, pak jsme to přetahli později jako sexíček. Takže opravdu vodit parády po, po ty lety, jako pořady, úplně všechno, rozhovory, až jsme se vlastně potom usadili jako v tom dopolední ránu. A myslím si, že pro moderátora je to super škola hmm. na tohleto. Ta byla skvělá, ty no. jsi se naučil a pak jsi nastoupil na Evropu dvě, kde vlastně já myslím, že ty s Romanem Ondráčkem, vy jste vlastně v Česku definovali ranní show jako takovou. Jo, v podstatě, v podstatě i prakticky ano. My jsme takový kmotři, morning show u nás, protože do té doby vlastně v rádích fungovalo jako ranní vysílání, kde se říkalo, jaký bude počasí, jaká je splavnost a tak dále. Teď to možná trošku, jako si z toho dělám legraci, ale bylo to ranní vysílání. A my tím, že jsme Eh, hrozně toužili sem přinést ten morning, teda ten, ten, model toho morning show. Eh, tak si, jak jsme to znali z rádi, když jsme měli šanci poslouchat venku, eh, nebo někdo, kamarád z Ameriky mi poslal kazety, takže jsme říkali, tohle bychom chtěli dělat. No a tenkrát vlastně, když jsme odešli z Bontonu, mezi tím ještě bylo Radio City, který jsme pomohli založit, a pak jsme vlastně přešli tady po tu značku Frekvence na Evropa 2. No a tam ta šance byla a tenkrát Michel i Jirka Hrabák řekli kuci, no tak dobře, tak to předvejte. No a vlastně tím se to odstartovalo a začali jsme jako první tady dělat takový ty buzení, nachytávky, někdy to bylo, někdy to bylo prostě nadřeň. Dneska si to nedovedu představit, že bych tohle to jako chtěl absolvovat, protože to byl ten moment, kdy je tak máš pocit, že jsi strašně vtipnej. Ale jako nonstop. stop ano. Takže jdeš úplně do všeho. Úplně ne. do všeho. Ale oni taky všechno lidi brali v té době. V té době samozřejmě byl jiný posluchač. Lidi ano. bavili rády a bylo to, byla to taková ta zlatá éra, kdy prostě ty lidi se rozdělovali. Někdo poslouchal Evropu, někdo Bonton, někdo poslouchal prostě Vox tenkrát. Že? Prostě bylo to rozkastované, bylo to i takový, jako jsme se skoro ne, že? s lidma tenkrát z ostatních rádích jsme se skoro nezdravili. Že? Bylo tak ano. jako vy, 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 vy že prostě prostě zpětně dneska s to musíš smát, jako. Byla jiná doba, ale my jsme měli obrovský štěstí, že vlastně jsme si mohli dovolit cokoliv. Jo, to, to Absolutně dneska by nebylo možné. Co byste tam měli všechno za rubriky v tom ránu? Ty jsi dělal, tuším, nějakého Karla Gota? My, my, my jsme dělali, jednak tam bylo hodně fiktivních postav, které právě volali, já jsem dělal Gota, Pak fakt i Karel byl z toho zmatený, že tak si kářem a říkal, teď jsem vás slyšel v rádiu a říkal jste, takže tam už docházelo k bizarním situacím. Ano. Pak tam byly jiné figury, které za nás vlastně budili nebo volali někomu říkám, někdy to for byl, někdy to bylo trapný šíleně, protože jsme šli nadřeň, vlastně hmm. buď ten for vyšel a půlka Prahy ti říkala, já jsem to ráno sešel, to bylo super. A nebo taky nevyšel a bylo to prostě fakt jako trapný. Ale ono to k tomu patří, že tam jako nebyla střední cesta. Buď to víde nebo ne. Hmm. A bylo obrovský štěstí, že jsme vlastně mohli vyzkoušet cokoliv. Do toho se rozjeli takový, ty to pamatuješ, rozjeli se od klientů požadavky, aby v tom morning show byly jako placené věci. Ano. A tenkrát zase byly možnosti, my jsme zakopávali Sony kamery eh, po, po vrchla bírány, kde všude možně Evropa tenkrát vysílala. Do toho jsme, eh, jsme jeli za Jagrem do Pittsburghu, eh, byli jsme, když bylo Euro 96, tak jsme vlastně tenkrát byli s klukama od začátku, od toho prvního prohraného zápasu na hotelu v Anglii, pak až do toho finále ve Wembley. Jako to bylo skvělý, vlastně cokoliv jsme vymysleli, tak šlo. Hmm. nepamatuju si, že by nám tenkrát někdo řekl, hele, kluci, to nejde. Samozřejmě museli jsme na to sehnat partnery, takže tenkrát, kdy jsme e, řekali, říkali, že prostě poletíme, no tak jako se oslovili partneři, někdy to vyšlo, někdy ne, pak British Airways je super, to nás baví, jdeme do toho. A vrcholem si myslím, že absolutně bylo, když jsme končili po těch dvou letech, než nastoupila nová generace Leo s Paťákem, tak jsme vlastně vysílali Silvestra, nebo měli jsme Silvestra z New Yorku, kde jsme odvezli asi 15 výherců a dva lidi letěli Concordem. Hmm. Dva lidi letěli, jako to, bylo fakt jako úplně do maxu. Silvestr, Silvestr, na Times Square, takže <coughs> říkám, to bylo zlatý období, kdy vlastně šlo cokoliv, pokud si na to sehnal partnery a pokud si to prosadil a tenkrát my jsme měli dveře otevřené. Takže... Já si myslím, že bylo logické díky tomu, jak uh, vám to šlo, že jsi se dostal do vedoucí funkce tady na Evropě, dvě, když to řeknu takhle jako po socialistickou vedoucí ano, funkce. Funkce byla. Funkce byla. Funkce byla. Eh, no a zmínil jsi tady dva kolegy, to znamená Leoše a Paťáka, a ty si vlastně objevitel Leoše Mareše. Uh, jo, uh, já myslím, že Leoš by se prosadil tak jako tak, že je pracovitý a vždycky byl, ale ano, já jsem, já jsem jako Leoše přivedl na Evropu dvě, protože jsme zkoušeli, když my jsme skončili, tak uh, jsme hledali někoho, Me mezi tím tady byl Dáda Gondík, pak Dáda Gondík s Adélou, ale furt to nebylo to, co my jsme si představovali. No a jsem mi dostala do ruky kazeta s Leošem, který tenkrát vysílal v nějakém berunském rádiu a já jsem ji neřík odložil, poslech, odložil, poslech, odložil, a říkám, tak to zkusíme, tak jsem mu zavolal, on už myslel, že už je to pase, přijel a... E Vlastně Leoš prošel úplně stejně, jako tak, jak já si myslím, že to má být. Prošel všema drivama, které byly možný. Zaskakoval, hmm. byl průserář, vždycky, když byla nějaká akce a byl tam Leoš, tak to dopadlo zvláštně, jako. Hmm. Ale cítil jsem, že má, že má zvláštní energie. Že má zvláštní energie ano. a cítil jsem, že to tam je, by to nevypadalo. A musím říct, že, že i třeba Michel Fleischmann tenkrát vždycky, když ho slyšel, kdo to je? okamžitě ho vyhoď, jako co to tam je v tom rádiu, jako. Hmm. Jo, ale postupně, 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 no a pak přišel ten zlomový bod, kdy skončili gondíci, jako gondík s family tenkrát, a já jsem říkal, hele, já, já, ho zkusím prostě. A vlastně jsme spolu podepsali nejdřív na dva roky, myslím, to mělo už do dneška říká, že jsem mu říkal, hele, když to vydržíš dva roky, tak to je v pohodě, my jsme to taky díl nevydrželi vstávat. Takže teď se mu zpětně i zkrát říkám, hele, chlapče, klobouček už jenom za to stávání. Hmm. Protože tenkrát já jsem říkal, Říkal, ale mě stačí dva roky, když tady jako vydržíš. My jsme Laošovi tenkrát ještě pořídili byt, taky to šlo, tak jsme mu pořídili byt kousek od Rády, takže, takže on mu chodit v pantoflích, v podstatě. Jako pronájem jste měl. No, no, normálně jsme zajistili pronájem bytu, takže když jsme ještě byli v nádražní, tak Aha. za rohem takhle on bydlel. Takže to měl fakt jako kousek. No a pak vlastně e, přišel Patrik, že Patrik dělal zprávy na začátku ano, ano. a taky jak jsme spolu chodili občas napít nebo hrát tenis, tak jsem taky viděl, že víc než ty zprávy ho baví, když může trošku exibovat a měl jak byl vtipný vždycky Patrik i pro někoho jako, tak jako skrytě, ale byl no a pak vlastně přišel ten nápad, že ho říká, já bych tam někoho k sobě chtěl a to už my jsme skoro jakoby, když to řeknu, odcházeli z našich funkcí, tak ještě vlastně se povedlo dát dohromady nebo přihrát tam toho Paťáka a jsou spolu do dneška. Takže tam se kruh uzavřel. A vlastně musím říct, že mě vždycky, vždycky bavilo nějakým způsobem nacházet nové lidi do, rádi, do rádia. Teď nemyslím, že by byl nějaký extra charitativní typ, který by se nezabýval ničím jiným, ale povedlo se to potom, když jsme šli na Express, tak to byl Libor Bouček, Laďka Něrgešová a tak dále. A teď si myslím, že s mojí současnou kolegyní Bárou Hačej je to další obrovský talent v rádiu, takže já si je. myslím, že já, si, já, si, já myslím, že je to teď jako, nechci se někoho dotknout, že to je prostě pro mě je to nejlepší ženská model Hmm. A e, jako vždycky mě vlastně bavilo zkusit nějak ty lidi tam do toho vpravit. Jo? Někdy to vyšlo, někdy ne. My jsme tady dělali na Evropě hodně konkurzů, e, točilo se hlas v, v obličej, reakce. A říkám, někdy jsme říkali, jo, to je dobrý, nevyšlo to, to se stane. Ale kdyby se povedl jeden člověk z deseti, tak to byl úspěch. A to se většinou nějakým způsobem povedlo. Miloši, ve chvíli, kdy vy už jste nevěděli, co by a rozdělili jste show a všemu se dařilo, tak přišel Pepa Vlček, který říkal, že byste mohli aplikovat to, co dělají kluci v ranní show a naspívat nějaký song. Vám se do toho tedy nechtělo. Nechtělo, ano. Ale pak vás někdo přemluvil k tomu, jako, že by to mohlo být. Ale obrovská náhoda. Pepa přijel z Ameriky z nějakého kongresu rádí ano. a říkal, hele, tohle zkuste něco nahrát, my ne, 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 my na, nejsme zpěváci, že jo. No ale nicméně zkrátím to, došlo to k tomu, že jsme potom nějak, on říká, hej, tak na Vánoce nebo jako před létem, takový summer song, no a Ondra Hejma ze Žlutý obsah tenkrát byl hostem v rádiu a nějak to tam padlo a my jsme potom jednou volali, pak Ondra vlastně začal i vysílat tady v baráku a jednak vymyslel název Těžký pokonder, protože mm, nějak ho to napadlo, mm. že, jako, že jsme těžký fréři a občas máme i ten těžký za, za, zadek Under, s těma pokonder, takže on to první vlastně vysknul a zároveň řekl, hele, tak já vám zkusím otextovat jednu věc. A bylo to Sanchen Reggae, kterým jsem měl vždycky jako SummerSong krát. A on říkal: Tak jsem si dal veselou cigaretu ve vlaku. Takže jsem chtěl říct. A, a, a prostě zašede. A hle, si nepátrejte potom v obsahu, jako prostě zašajere. Jo. No a nic a nic se nedělo. Pak, pak se ozvalo BMG tenkrát, že by to zkusili dát na single. Na tu dobu se prodalo bez reklamy docela jako hezký počet kusů. Single? Zase Single. Sing? ještě byly singly a vlastně krom toho, že my jsme se o tom v rádiu nějak pobavili, zahrálo se to, tak jinak to podporu nemělo, logicky, že jsme byli konkurence, takže žádný jiný rádiá to vlastně nehráli. No a pak došlo, došlo k nabídce na album, to jsme taky řekli, že ne, že nejsme zpěváci, no a pak došlo ke zlovovým okamžiku, kdy Vítek Rotter, syn Marie Rotrový, který dělal tenkrát na vydavatelství, říkal, hele kuci, Pojďte to zkusit, jako pojďme dát pár věcí, tak jsme odjeli do Plzně, přijel za náma fanánek, Roman Holý byl producentem toho prvního Alba, tam jsme strávili hezkých pár dní, no a vznikla první deska, no. Která a my byla jsme, zlatou deskou, no, kolik jasně, se toho a, prodalo, to byly strašné čísla? Hele, ty první se prodalo hodně, ale ten zásadní zlom nastal u té druhé desky, protože my jsme natočili hmm. tu první a jmenovala se s tvá máňa. A vlastně my jsme končili ranní show a mělo to být jakýsi jaký rozloučení i s tím éterem. No jenže potom, potom znova, jako by kuci, pojďte to ještě zkusit, to nebylo tak blbý. A e, natočili jsme to druhý album a to už se prodali bambiliony toho. Hmm. No a firmy zavětřily a řekli, hele, tyhle ty dva pěvecký nýmandi, to jako může to být. Může to být, jako a. No a my jako, no tak dobře, tak to ještě zkusíme, no a pak přišel nájem z VD, a td, a td. A s nějakýma porodníma bolestma, když už se nedalo brát cokoliv, ale museli jsme jako žádat o práva, tak se podařilo vlastně vyklírovat ty největší hity, tenkrát, hmm. který jsme chtěli. To bylo i a... nepočítaně. Já no jasně, jasně. Do dneška, když někde hraju, tak tam se musí prostě hrát jako uh, YMCA od vás, že jo. No, na... to byla hele, bylo, další bylo věc, období, jsi... kdy jsme byli fakt jako když to řeknu, otevřel si, jak se říká, otevřel si lednice a my jsme vylezli v těch brejlích a v obleku. dobu jeli strašně k šeftu. Asi to, kolik vy měli třeba vystoupení za měsíc? To bylo šílené. A my jsme, to bylo období, kdy jsme jezdili dvojáky, trojáky. My jsme vždycky šli jsme z rádia a měli jsme přes rameno ty naše vaky s těma, s těma boblekama. Ano. Protože jsme hned z rády a jeli na kšefty. Mm. Jo, a fakt to bylo, to bylo... E, jako musím říct, že to bylo období, kdy jsem v podstatě jako víkend nevěděl, jako... Hele, to bylo tak jasný, že někam jdem. Že když se mě někdo zeptal, hele, nechci s náma, ne, díky, nechci, ne, nejde to. Jo. No a vlastně třikrát po sobě jsme prodali vůbec nejvěc, nejvíc desek v republice. Mm multiplatinový, platinový, všechno možný. No a trvalo to, trvalo to, dlouho a myslím si, že to bylo do určitých chvíle, to bylo i velmi, velmi zábavný období a říkám... Pak velmi úspěšný období. Bylo, bylo to úspě... úspěšné. ale jako na rovinu, mě, mě vždycky vlastně, i když tohle bylo skvělý, bylo to skvělý i na peníze, bylo to skvělý na kontakty a tak mě vždycky víc bavilo rádio. Hmm. Vždycky mě víc bavilo rádio. Prostě. Já, já jsem tohle bral jako takovou odbočku. To, že jsme potom jednu dobu, tím, jak jsme skončili tady v těch funkcích, se tomu věnovali jako naplno, že jsme vlastně nic jiného nedělali, že jsme točili desky, moderovali jsme a tak dále, tak stejně jsem jako pocitově věděl, že mi to rádio chybí a že prostě chci zase zpátky do rádia, protože nejsem zpěvák, nechci být považovaný za zpěváka, aby vždycky je, hezky zpíváte, říkám tak. Dobře, tak jste hodná. No, nech je přitom. No. <laughs> při Dobrý, nech je ale, při tom. Ale, ale vlastně nikdy jsem se tak necítil mm. a vždycky vlastně to rádio bylo pro mě to, co jsem věděl, že chce jako zase dělat znovu. Takže, takže takhle. No. Miloše, kdy ty si objevil to fajn svezení, kterýmu já rozumím, kdy ty si objevil tu vespu a ten život na tom skutru? Mně se to přihodilo na dovolený. Já taky. V Chorvatsku, kdy jsem si půjčil padesátku, takhle jsem dal plyn, svítil slunce, západ a bojil jsem pět metrů a věděl jsem, že to tam bude. Že to chci dělat, že na tom chci sedět. Milane, úplně stejně, já jsem samozřejmě viděl, jak jezdí, když jsem byl někde venku nadovolený, že tam jezdí většinou na vespách, že, že, že tam jsou skútrazy, ale chycený jsem byl v momentě, kdy jsem byl s kamarádama, mýma třema, jsme byli v Řecku, že ten třetí kamarád je Řek a byli jsme na Rodosu a půjčili jsme si tam takový ty hajtry, který no, oni neopravují, tak... nedofukují gumy, no. sedcem na to upadla sedačka. Nicméně, tenkrát jsme jeli taková legendární pláž Anthony Queen Bay a tam jsme jeli právě na těchto herkách. A já jsem věděl, že si to musím koupit. Ale, ne teda to, tu herku, ale že si chci koupit jako skutra jezdit na tom tady. Přesně no. tak. A, a moje, moje, partnerka, dodnes, do dodnes moje, moje nejbliž, můj nejbližší člověk, tak, tak říkal, tak jako, ale musíš mít vespu, Jako nic jiného, jako prostě já jsem musíš taky vespu, no. jo. A, a, já říkám, no jasně. No, <laughs> no a tak my, co my dva si budeme povídat, už jsme jich měli několik, a od té doby v tom frčím a vlastně pro mě jako nej, nej jako říct nejdůležitější, ale co se týče odpočinku, tak my jezdíme standardně první týden v září po Evropě na týden a to je pro mě takový ten, taková ta do, dovolená s těma klukama, kde je opravdu úplně čistým hlavou. Hmm. A bavíme se jenom o tom, co si dáme, jaký si dáme kafé, co si dáme, kde k jídlu a kdo má co na té mašině v úvozovkách hmm. jako novýho. Ano. Takový ty, ty drobnosti, jako hele, ty máš nějaký nový, ty máš nový to, <laughs> držáky. Jo, jo, a teď a jedem tyhle kraviny a to ti nesmírně čistí hlavu. Já taky, protože pak se bavíme o naprosto absurdních věcech, které by někdo nepochopil. Ne, vůbec. A, a tak Samolepky dál. se řeší, jako, <laughs> jako v důchodovém věku řeší. Ty, kde jsi vzal tu samolepku? Tu jsem si objednal, s Anglivo. A nebo by si objednal taky. Oni už nemají, jo. Ne, tak to tam nedávej, to je moc, to vypadá blbě. <laughs> přesně, přesně. Budelské věci. Ne. Bude věci. Ale já vím, že ty si do toho trochu pronikáš, Já jsem slyšel, že tam máš nějakého veterána auto. Jo, já jsem díky právě tady té partice, tak jsem objevil věci, které jsem předtím jako znal, hmm. tušil, ale samozřejmě, že mě zbulíkovali, takže dneska mám i velkou motorku, měl jsem dokonce dvě velké motorky, jednu jsem teda prodal kamarádovi, že jsem na tom nejezdil, že jezdím na té Vesperát, jo, já z té motorky dodneška mám, ne, že bych z Vespy neměl respekt, ale troufám si říct, že už na tom tak nějak jako umím. Ale tím, jak na té velké motorce nejezdíš, tak hmm. furt začínáš. Takže já my, kdykoliv vědeme nějaký výjezd, e, takový ten víkendový, jako prostě celá do něj se jedou project, tak furt mám jakoby obrovský respekt. Byť na rovinu, já na té Vespi jezdím rychlejc, než na té motorce. Hmm. Jo. Ale je to jinak. Ale je to můžu jinak můžu. a vždycky si říkám, hlavně ať si na rozběhu hubu někde. Takže proto jsem i tu jednu motorku tu kom, tomu kamarádovi, který ji neměl, tak jsem mu ji pop, pop, jako popustil a máme dohodu, že se na ní kdykoliv můžu svést a atd. No a pak přišlo třetí kolo a to jsou veteráni. Takže jsem měl dva, teď taky jsem jednoho dal, prý, že jsem to nevojezdíš prostě. Víš, že znáš to, Jako nemůžeš během léta. Já tím jezdím. Je, je, ty já to jsi... mám jako jedno jedině, to jezdím. Tak to, jo, já to, tak to jedině. jedině. Já to mám jako daily car. No a jenže já mám, já teď mám aktuálně teda, to byl vždycky můj sen, mít mít DSO Citroena hmm. fantomase. Hmm. a náhoda tomu chtěla, že když jsem měl předtím toho veterána, což byl starý Mercedes, tak jeden, jeden pán, který se s tím biznisově zabývá, tak jeli do Německa, do nějaký, do, někam úplně prostě do, do nějaký vesnice, kde byla 100 Stodola a on tam měl pro úplně jiný auto. A a voláme a říká, pane Pokorný, vy jste chtěl to DSO, že jo? A říkám, no, no, a máte, chcete ještě? A říkám, no, tak jako, že my jsme ho hledali a prostě buď to byly nesmysly, anebo to byly herky nějaký tamhle prostě z Kypru nebo odkud. A on říká, tady jako vy ho vidíme docela zachovalý, ale musíte se rozhodnout teď. A říkám, no počkejte, jako, jako, on, no já ho, buď na ta, já ho hodím buď na auto, na vlak, nebo... Barba. A Stříbrno -hněd, eh, zlato-hnědá, mm. jo, taková ta klasika, mm. Jako, mm. a já říkám, no tak a on, a říkám, je to zrezlý a on, první dojem, vypadá slušně, s tím se dá pracovat, říkám, tak to naložte. No a pak <laughs> pak pro, bylo poměrně dlouhých pět let, ano. než se to dostalo do stavu, kde já jsem řekl, teď, teď je to jako hotový. Ale je to úžasný, má to původní vnitřek, je to z roku 72 nebo 73, ano. takže 70kový typ s, s těma širokýma. Typická už, vůně vnitřku. Naprosto ano. a um, takhle, kdo kdy si chtěl pořídit veterána nebo ho má, tak ví, že ten největší adra, adrenalin není z toho vozu samotného, ale z toho, jestli dojedeš. <laughs> ano, jako dojet, nastartovat a dojet. Hmm. Na, První vítězství je, když to nastartuje, a druhý, když dojedeš. A já už jsem nedojel. Takže vím, o co jde. Jasně, to DSK není úplně jako na denní ježdění. Tam je no, to ty no. 70. Miloš, no. já o tobě vím jenom z doslechu, a to my jsme spolu nikdy na veče nebyli, že ty jsi velký gurmán. Říká se gurmán nebo gurmet? obojí je možné. Obojí je o, o, možné. Jak, jak, my češtěnáři říkáme obé. Obě. je, <laughs> obé je možné, obé možné. Že mě nedávno někdo říkal, neříkej gurmán, to říká jenom buran, říkej Protože, a taky neříkej brill, jo, to byl ten člověk, on říkal, neříkej protože říká brilanty. Ano, ano, to jsou takový ty vychytávky Takže už potom. Ano. a brilanty, já ano. jsem si to zapamatoval. <laughs> Prosím tě, a co ti chutná takhle na jaře 2021? Hele, já v podstatě já, já, takhle, já si pochutnám i na čerstvém chlebu s máslem a s čerstvým rajčetem, jak s oblibou říkám, když si k tomu dám sedmičku do kvalitního jína. Ano. Ale já asi nejvíc mám furtat italskou kuchyni. Myslím hmm. si, že jsem se dobře naučil dělat některé těstoviny, takže když přijdu do hospody, tak občas jsem zklamán, protože vždycky říkám, já chci, já chci dostat něco, co neumím. A když potom si dáš jakoby někde cokoliv, jako s, s, čemu se říká pasta, a, a já to umím líp, tak mě to nepotěší. Já vždycky říkám, já, to, to já nechci, já chci, aby. Jo, když jdeš někam, já to neumím a proto tam jdu. Takže, takže já mám vlastně hrozně rád, když jsem překvapený tím, že je někdo tak dobrý, že já tohle to neumím uvařit. Ale já mám rád všechny kuchyně, azijskou, francouzskou, prostě ale jako nejvíc vlastně mě to furt tahne nějak k italské kuchyni z toho důvodu, že to je relativně jednoduchý a je to o surovinách, a je to o tom, že prostě mi to voní všechno. Takže já, když jsem v Itálii, tak tam prožerem strašně peněz. Jinde se jako dokážu, dokážu, hmm. no, dobrý, částečně se dokážu kontrolovat, ale v Itálii tam prostě tam... Co dělaný, že strouhá? Uh, Budy je, je miluješ nebo nenávidíš? Přesně tak, já tohle mám třeba s ústřicama. Ah, jo, tak, jo, Takže nenavidem. já vždycky, když jsem s někým byl a chtěl mi udělat radost nebo Martin Zounar, kamarád říká, pojďme na ústřice. ústřice a teď já jako dobrý, já to s ním já jsem vyzkoušel všechno možné e, e, samozřejmě citron, pak jsme se na to dávali nějaký e, pálivý, olivový ale prostě já to s ním a řeknu, OK, do, jako dobrý měl jsem jí v Británii čerstvou z moře, všechno ale prostě neutluču se potom. ale co milu jsou krevety Hmm. jo, krevety melouna jakýkoliv způsoby, takže prostě to naopak jako mám rád. A e, já, já hrozně rád víceméně ochutnám cokoliv, e, ochutnal jsem i bizarní věci, teda musím říct. A nejhorší, co jsme, to jsme zkoušeli v rádiu, tak to je vlastně, já si do teďka nepamatuji, jak se to jmenuje, je to taková ta lekla leklá švédská ryba v té plechovce. A to jako, jako, jestli někoho chceš vytrestat. Jak to smrdí. No Strašně. ale to je jako, no, to, jsem četl. to ti nesmí ani ukápnout, to aha, vyhazuješ ty aha, věci. Aha, aha. A ona je to taková specifická věc, někde se to dokonce ani snad nesmí prodávat. A my jsme to teda absolvovali, Přineslo tam, nebudu ho jmenovat, přines to tam jeden velmi známý, mediálně známý a velmi kvalitní kuchař říká, hele, já, jsem, já to chci s váma ochutnat. Tak jsme to opravdu otevřeli, vyhodili jsme otvírá, otvírák, všechno nejde. A je to něco strašného. Hmm. Je to něco, ale někdo to bere jako lahůdku, zkusili jsme to dát na chleba, jakože, jakože, chleba s tlačenkou, teď to řeknu, ale je to peklo. Já to nikdy nechci. Pomoci. No, je to, je, to, je to šílený. Vedle toho nějaký červy, nebo to je jako to jde, hmm. i živý. Jako. Pak je druhá věc, kterou jsem bohužel neochutnal, kdyby jsi někde jel na sardíny. Tak to je taková specialita, tam je, to, to je ten sír, jak v tom lezou ty červy. Ne, ne, a ne, ne, ne. To, ne. Že... Já mám rád jistoty a no. nerad ochutnávám nové věci, kde tuším, že by to myslím, to Marcán. je to Marcán. No. <laughs> Miloši, já ti moc děkuji za to, že jsi nás navštívil, ať se ti daří, a hlavně, ať je vždycky na brilanty a krevety. <laughs> Takhle, to si ze hezky, budu si pamatovat, odcházím, že vždycky by mělo vít aspoň jednou týdně na brilanty br aby jsme byli gurmeti. <laughs> Moc ti děkuji. Moc díky za pozvání.